Taštičku. Bezpečnostní taštičku, Citroën. A víte, co to máš? Že jsi opět schoupila do toho našeho koloběhu, že jsi se nás jako... Tak nezloubila, zanevěřila, tak jako prostě... Tak si sedni, že si sednou... Fotku ještě. Jo, vlastně to pak vrátíš, jo, to je stejně, jo. Lucka, že se nebála po 10 letech na lyže, akorát nevím značku auta. Značku auta? Ne, SPZ-ku, jako... Mercedes. Mercedes, já nevím, modrou. Máte, ty nemáš auto? Nemám auto, já mám skutra. No tak to už taky... Ty taky brzo padneš, aby jsi byl třeba kárničku. Modrýho. A... Milane, ty máš, manželka má jaký auto? Nemá žádný. Nemám žádný. Já jsem se hrát tady mám manželku. Má jenom služební. Tak no. Žád tam to říká, pane. Tohle z Suzuki. Když máš, ty máš skutra určitě japonský výroby. No, je to ano. No, jasně. Tak to je vlastně. To je stejně japonský, akorát. Já to stává teda, ale to je jako, je vlastně docela škoda, protože to je opravdu, tak ty ho děláš někomu. Pět. Vidíš, to je funkční, já myslím, že manželka opravdu se jí to hodí. Jako, tak třeba to vozí v kočárku teďkon. Jo, to možná. Co se jí možná hodí? Jedině tak. Tak a rád já, protože zaskok do pytle, to zase jako, to není nějak takový, jo. Ale prostě je to taky dobrý, jo. To ten dostane ten modrý, jo. Já bych tady dostane obušek z pytle ven. Tak jsme si říkali, že ti tady uděláme sadu, do kterého auta bys to chtěl. Ty máš Oudinu, do té Oudiny? Furt ještě, no. Tak si pojď sednout, že bude na díl. Ještě toho bude víc. Takže to poskládáme. My tě tady složíme nějakou sadu, kde tam Oudiny nemáš červenou kulatou žárovku. Ksenonky tam dostanou taky toto? Ksenonku ano, máme tam jednu sadu Oudixenon. A to jsem myslel, že teda komu ne, nedáme. Já to jsem myslel už. Ale přinesli ti. Já tam píš jako potom... Jo, ale ne, to si dělám prděl. Tady nemá Ksenony, kde by je vzdal. To tady musíme nějak... No tak ty tam bude normální základ. Já jsem věděl, že máš Audi, já jsem věděl, že si o to řekneš, ty jo. To rádi, abys být to třeba polivou měl, ale něco. No a na kolo